zdravím vás u dnešního videa. Dneska vám ukážu, co jsem si objednala na Shein. Přišel mě balíček, chodí balíčky velmi rychle, tak jdeme kouknout na to. Jelikož jsou ženská zvědavá, tak už jsem milý balíček rozdělala a podívala jsem se dovnitř. Jako první zde mám boxík na tipy, jelikož mám duální formy v pytlíčkách. Objednávala jsem si duálky po 60 kusech a mám asi 4 druhy. Tak jsem si na to objednala takový boxík, aby to bylo přehlednější a lépe jsem se v tom vyznala. Myslím si, že to bude dobrá věc, protože v těch pytlíkách se člověk moc neorientuje. Jako další jsem si brala takový prstínky. Bohužel prstínky mě trochu zklamaly, protože hledám prstínky, které jsou malý. Tyhle jsou až moc velký a na ty prsty, na takovéto focení se mě to moc asi nehodí. Některé prstínky budou asi trochu zmáčknout, protože nemají spoj, ale i tak to je dost velký a na takový aranžování to moc asi nebude. Možná jestli 1 nebo 2 prstínky tam vyberu, ale jinak jsou opravdu hodně velký, což je škoda. Jako další jsem si brala tady ty sušené kytičky. Ty jsou hodně oblíbený při zdobení, taky se mi to moc líbí. A i přesto, že si nechci dělám jenom sama sobě, tak jsem si je vzala taky. V každém tom fošku jsou asi dvě kytičky. Jsou tam různé barvičky. Modrá, růžová, oranžová, zelená. A opravdu jako doplněk do modeláže vypadá to moc hezky a těším se, až je vyzkouším. Jako další jsem si brala takové perličky. U perliček tam měli i kaviár v různých velikostech. Trošku se mě teda milý kaviár rozsypal. Takže ani nevím pořádně, jaká velikost v tom pytlíčku je, ale to se všecko rozstřídí a přesype, aby to bylo všecko pohromadě. Jsou to bílé perličky, nejsou nějak zabarvený do žluta nebo tak. A opravdu kaviáry jsou tady od nejmenších až po největší. Ještě si můžeme zkusit takový testík, jestli je kovový nebo plastový. Přece jenom se říká, že ten kovový je kvalitnější, tak to jdem zkusit. A vidíme, že se chytá hezky na magnet, takže to bude kovový. Tak uvidíme, jestli se bude loupat nebo bude se zbarvovat nějak do jiného odstínu, než je stříbrná. Dále jsem si tam brala takový ten metalický stříbrný gel. Je to docela oblíbený do zdobení, tak jsem si říkala, že to můžu zkusit do něčeho zakombinovat. Je to teda zadělaný, nevím, jestli mi to půjde rozdělat, že bychom koukli dovnitř. Ano, povedlo se nám, tak se podíváme. Wow, tak to je teda krása. Tak ještě jsou zvědavá, jestli bude bezvýpodkový. Vypadá dost řídký. Dost teče, tak uvidíme, jak se s tím bude pracovat, když tak to pošlu dál. Tak. Jako další jsem si brala blooming gel na rozpíjení gel laku nebo gelu. Jsem na něho velice zvědavá. Zdobení taky bývá velmi oblíbené. Ten blooming gel je dobrý na mramorové zdobení. Tak uvidíme, jak se s tím bude pracovat. Zkusíme potom třeba na vzorníček udělat nějaké rozpíjené zdobení. Jako další jsem si brala takovou tu látku na to focení. Bývá to docela oblíbené. Já většinou teda používám takový ten peříčkový rukáv, že se mi to peří líbí. Tak uvidíme, jestli mě to s tím vůbec půjde. Je to docela velká látka. A takhle na nějaký ten, pro nějaký efekt to bude opravdu dobrý. Vypadá to hezky. Látka je docela pevná. Mají to zatavený, takže by se neměla vůbec párat. Takže si myslím, že to bude na fotky super. Pak jsem si tam brala akvarelové barvičky. Chtěla bych akvarelové zdobení vyzkoušet.
Tak jsou zvědavá, jak se s tím bude pracovat. Nebyly moc drahý, stálo to asi 107 korun za celých 12 barviček. Brala jsem si tam takový ty třpitivý a opravdu vypadají krásně teda. Fakt jsou moc pěkný ty barvy. Tady nějaká stříbrná, zlatá, zelená, takový ty typické barvičky pro kytičky a tak. Takže pak vyzkoušíme určitě v nějakém dalším videjku. Musím se ještě podívat, jak se s tím vůbec vlastně pracuje. Je to v takových boxičkách. V jednotlivých, takže uvidíme, jak mě to s tím vůbec půjde. Pak jsem si tam brala zalešťovací pigmenty. Jsou to v takovém tam odstínu Aurora, takovým tom jemným, protože jsem se dívala po nějakých těch větších krabičkách, ale myslím si, že mě toto bude balení opravdu stačit, protože já to až tak nevyužiju. Schází to odlez tak jako do zelená, do žlutá. Je tady takový bílý, růžový, fialový. Nebylo to ani moc drahý a řekla bych, že je tam toho docela dost. A jako poslední jsem si tam brala nějaký gelaky. Bylo jich tam hodně. Jako kdybych těch gelaků měla opravdu málo. Jsou to takový ty efektový gelaky s takovýma těma bílejma kouskama. Hodně často se to používá jako zastřený třpytky. A hrozně se mi to líbilo, tak jsem říkala, že si je koupím. Tady ta sada stála okolo 149 korun. A jako jo, wow. Opravdu krásná barva. Pak si je společně ještě hodíme na vzorníček a uvidíme, jak budou krýt. Tyto gelaky jsou v lahvičkách po 7 ml. Na to, že to je 7 ml, tak to ani nevypadá. Vypadají ty lahvičky tak s bídou na 5, ale asi to ten obsah v tom bude. Tady je taková krásná tyrkysová. Jsem zvědavá opravdu, jak budou kryt na vzorníček. Tyto gelaky často vidím zakombinované do mléčného ombre anebo zastřených třpitek a moc se mně to zdobení líbí, vypadá to krásně a určitě si s tím nějaké takové nechtíky udělám. Když to rozpočítám mezi všechny ty lahvičky, tak jeden ten gellak vychází v přepočtu asi na necelých 20 korun. Tady je taková krásná modrá. Já si myslím, že budu opravdu spokojená a službu určitě udělají tak, jak mají. Řekla bych, že tady v té škále tady těch barviček si vybere opravdu každý, kdo má rád růžovou, fialovou, nebo spíše takové ty výrazné barvy, jako je žlutá, oranžová, modrá, tak si tam určitě každý najde tu svoji. A myslím si, že i jako celobarva na nějaký kamuflážní gel nebo na nějakou barvičku, tak to bude vypadat hezky. A na léto, na nějakou dovolenou určitě nějaký design vymyslím. Už se moc těším, až tady ty gelaky vyzkouším. A určitě vám potom dám vědět, jak se s těma gelakama pracuje, jestli to vůbec za něco stojí, anebo je lepší to radši nekupovat. Ale co jsem třeba kupovala barvičky na AliExpressu, tak jsem s nima nikdy žádný problém neměla. Vždycky se krásně vytvrdily, neloupaly se a vydrželo to až do dalšího doplnění, takže si myslím, že tady tohle bude úplně to stejné. A ani mi to nevadí, protože vlastně pod tím je vrstva modelačního gelu, nejde to do kontaktu s přírodním nechtem, tak nevidím žádný problém. Proč to nepoužít a udělat si s tím pěkný nechty? A to je z barviček prozatím vše a naneseme si je na vzorník.
Jak můžete vidět, nakoupila jsem toho opravdu dost. Pokud vás z toho něco zaujalo, všechny produkty vám nechám vypsané v popisku dole pod videem a to už je ode mě všechno. Pokud se vám toto video líbilo, budu ráda za like, komentář nebo odběr a my se uvidíme zase příště. Tak ahoj!